Ta chvíle, na kterou si čekal, je tady, bráško. A kruciš, tady jdeme znovu. Získat si prvých simpl. Nerobím, kaj. Být super a bavit porotu i diváky. Ať už hraješ nebo kreslíš, ukaž nám, že tváře Twitche se meze nekladou. Dámy a pánové. Posunout to, co děláš, ještě o level dál. I za cenu toho, že tě někdo zabanuje. Já to nechci. Už sedí na trůn a staň se tváří Twitche roku 2022.